Dámy a pánové, druhý dredno, tady máme a kluci a holky z téhle firmy napsali mi výsloveně. Ceraku, ty internetová bestie. To jsi nám to ukázal s tou maličkou lodí, ale zvládneš i něco velkého. A já říkám, to si krucifix piš. Dámy a pánové, dneska se podíváme na jednu z největších lodí, která je k dispozici ve hře. No jako není úplně jedna z největších, ale definitivně jedna z těch zajímavějších. A je to Morningstar. Tady tahle kolosální loď. Má asi tak 300 tisíckrát více životů než ta předchozí. Je neuvěřitelně pomalejší, ale jejich palebná síla je nezměrná. Po stranách máme tady tyhle side kanóny, co znamená, že my prakticky budeme útočit z velké blízky, ale pokud na to dojde, tak můžeme střílet i na velkou dálku pomocí našich plazmových kanónů a využívat salva raket, které jsou přímo tady vepředu. Vidíte ty poklopy? Tak mám za to, jo, to ať vylétají ty rakety. Dámy a pánové, nebudeme na nic čekat, jdeme rovnou do bitvy. Mně se líbí ta představa, že ta předchozí loď, kterou jsme měli, byla prostě dva lidi, jo. A tady tahle, to má prostě 300 lidí, kteří tam pracují, chodí na snídaní do oblíbeného baru a pak tančit a tak dále. A teďka jdou do bitvy. Ale jako virtuálně, protože samozřejmě se tady bavíme jako, protože asi umíte představit, že budeme umírat touhle lodí. Tahle loď má velký problém, protože v momentě, kdy se chcete dostat do bitvy, tak nejspíše zemřete. Takže co pak tady máme, dámy a pánové? No máme tady loď, samozřejmě. V první řadě tady můžeme střílet. Nádherným způsobem, to myslím není nic překvapivého. Máme druhý kanon, který je flak kanon, což znamená, že my střílíme takovéhle AOE zónovité střely, které jsou na blízko absolutně ničitelné. No a pak máme celkem tři skily, které jsou strašně užitečné na blízko. První sadě je to ten broadside kanon. Když já takhle vystřelím, tak vystřelím obrovskou salvu, ale jak vidíte, je to velmi, velmi blízko. A já to nemůžu nějak moc mířit, je to prakticky tímhle směrem. Potom máme ty flashed missiles, což jsou prakticky takové malinkaté, miliarda malinkatých raketek. A pak je traktor, dámy a pánové, traktor beam. Ten vás chytí a nepustí. Jakýkoliv nepřítel, který bude poblíž, tak toho, no, chytíme a nepustíme. No a pak je to poslední skill a to je warp, což znamená, že já se můžu na někoho warpnout, pokud bude potřeba. Si nám tady s dovolením tak trošku štít. A jdeme do bitvy. Třeba tady tahle korveta, tak kterou jsme hráli minule. Vidíte ten paprsek, jak je teďka cucám ke mně? Ti nám je torpédo, štíty! Proč se mi nedá plý štíty? Dobrý, on mi utíká, ale já mám warp, kamaráde. Já mám warpíček. A ty dostaneš přes držku. Si myslíš, že mi budeš utíkat? No jako budeš, no, protože jsi přesně pořád rychlej. Kdo mě to tady furt líže? Dobře, kašnu na to. Jdu domů. Otáčím to a jdu pryč. A nebo? A broadside kanon! Netrefil jsem se, ježíš, to je ostuda. No nevadí, tahle, jak vidíte, tahle lodě i tak dost silná na to, aby jsme to nějakým způsobem ustáli. A malá korveta, to nebyla zas úplně ta nejmenší korveta, tohle byla taková větší korveta, ale zvládli jsme. To znamená napozicovat se, abyste ten broadside cannon vystřelili správně, to je to umění. To je ta těžká záležitost, jdeme za bradáčko. Tady někdo potřebuje mi pomoc, já se warpuju a zkusíme, počkej, tady někdo. To nevadí, to s tím si poradí, ale s tímhle ne. Takže warpujeme se a zkusíme použít náš broadside cannon. A jsme moc vepředu, to nevadí, tady tenhle medic to teďka schytá, vystřelili jsme jenom miliardu malinkatých raketek a příběh nekončí, traktor nám, já pane, přicaneme, vidíte ten paprsek, jako teďka spojuje, on úplně vůbec neví a teď se natočíme. Ale já jsem moc daleko a jsem narazil na nějaké smradlavé zdi tady, ježiš, to je ostuda. No nic, no. Ale on jde k mému týmu, ten to nepřežije, dějte se na to, ten to schytá. On mi zničil kamaráda, vole. Jak to? Tak to ne. Kamarády, mi zabíjet nebudeš. To je pro mě citlivé téma. Ha! Nestihl. No ale teďka jsme na tom fakt bídně, protože tady mám kolem sebe tak 300, no, tak vidíte, nedopadlo to úplně dobře. Je strašně těžké se s touhle lodí dostat do pozice. Ale dali jsme si kill. To je sebevražda tohle, to je sebevražda. I když, a tam mám medika za zády, ten socán. Dějte, kolik to dává, ježiši, když se to dává daru. Kdyby tady byl ten smradlavý medik, ok, já si ho přitáhnu. Energii do štítu, no tohle nevíste, jako to neudržím, ale dějte si, jakou darnu to dává. Neuvěřitelný. Jo, tak ty si budeš warpovat, jo. Žádný warp není dost dlouhý na to, aby se zachránil přede mnou. Traktor, kamaráde, a pojď zpátky hezky. No, snaží se uletět, ale ten paprsek, kterým já ho tady udržím, to asi, no dobré, tak mi tady, já ho poslepu trefím, ha, je mrtvej. Krása. To jsou strašně otravné skilly, ale zároveň neuvěřitelně úžasné, když je použijete ve správný moment. A na to bacha, tak, warpujem se a jdem do bitvy. Tak, teď jsme dostali, ale dardu, to nevadí.
Tak, a teďka budeme v dobré pozici. Ne až tak moc, ale nevadí. A střílíme, dějte se na to. 6000 damage, ne, vůbec neví. A ještě raketky, pojď. Tahle loď mě vážně baví, protože je to neuvěřitelné. Jako jakmile já se dostanu do pozice, tak je s nepřáteli konec. A teď někdo prosím fakt jako healujte, protože teďka bude se mnou konec, pokud to... Já se vám přiznám, možná jste si mě nevšimli, ale na tuhle loď se teprve učím. Je ten styl hraní loď od lodi úplně jiný. Takže tohle je pro mě dost nové, ale musím říct, že mě to opravdu baví se warpnout, střílet. Tak tohle pána jsme rozřezali, ještě někdo. Co ty tam vzadu? Počkej, ale oni tam je... Rakety, spousta raket, ne. No tak to byla skvělá hra, chlapci. Pojďme si všichni kolektivně zatleskat. Znova a lépe. Tady tahle obrovská loď, to je náš komandér, který má úplně neuvěřitelnou hromadu životu a my ho máme bránit. Nepřátelský tým má taky komandra, kterého musíme zničit. No a tady tenhle cílem tohle modu je vyvážit to, jak moc budete útočit a jak moc budete sebevraždit, když se budete snažit bránit vašeho komandra. Takže, to je to, co my budeme dělat, dámy a pánové. Budeme bránit. Aspoň tak na 7 vteřin a pak si to rozmyslím. Kruci, víte, jak jsem říkal, že budeme bránit, doprčit, už nám to zabijí, nevadí? Já jsem tady v pozici a budeme drtit tady toho malého zmetka. Si přitáhneme, dáme si flak kanóny a budeme mu to tady solit, solit, solit. Tady máš raketky, jo, panáčku, užij si je. Počkej, jak mi zrušil ten můj traktor? Co je tohle za farming simulátor, jak to, že mi zrušil můj traktor? Nevadí, zabiju aspoň tyhle malé somráky. Výborný. Tam je nějaká velká loď. Jdeme za ní. No dobrý večer. To musí být nepříjemné tady takhle být v pozici. Takže raketky, salvu, no ty vole, ten nakupuje jak v Kauflandu ve slevách. Akorát já taky. Ty, to tak aspoň umři. Yes, no já jsem taky mrtvý, no. Ale dobrá zpráva je, já jsem počkej chtěl bránit, že jo. Tak ale, já mám tady v téhle hře takový, takovou věc, kterou jsme vždycky říkali, když jsme hráli LoLko, syndrom krve v očích. A to víceméně znamená to, že jdeš po tom killu a absolutně si nevšímáš toho, že tě někdo zabíjí, že někdo potřebuje pomoc. Jdeš jenom po té krvi. No a to je to, co se mi tady teďka tak trošku děje. Tahle loď utíká. Uvidíme na jak dlouho. Jdu to dodělat, tuhle prácičku. Dobrý večer přeji. To musí být k ničemu. A nejenom, že to byla jedna, myslím, že to je ještě někde druhá, ne? Nope, není. Když bude tohle sniper, tohle si přitáhneme naším traktorem. Dáme si všechnu energii do zbraní. A budeme to solit. Já mám špatné zbraně. Tak. On taky vůbec neví, co se děje. Vůbec neví, co se děje. Mrtev jako žádný druhý. No a tady je nepřátelský komandér, kterého bychom možná mohli pomaličku, ale jistě zprasit. Ale to se ještě uvidí. Dobrá práce medikum, to se musí nechat. Tentokrát to uhráli, ale absolutně krásně. Tak, tohle je nepřátelský komandér. Já to rašnu. Já to rašnu jako úplně největší psychopat. Jdeme na věc. To znamená, já tam skočím. Možná to nebylo úplně nutné takhle skákat, jo, ale už se to prostě stalo, tak se smířme. Malé raketky. Broadside kanon. Tak, strašná darda. Hrozný damage a já zároveň budu dostávat podle mě strašnou pálku, takže já si tady dám štíty. A nepřátelský komandér je v čuru. A teďka tihle hráči úplně, co se to stalo naším komandrem? Jak se to stalo, no? Se si nevšimli. Oni nám taky zničili našeho komandra, by the way. Ale tak. Tak, já mám celkem všeho dost. To znamená, já mám za to, že budu teďka skákat. A uděláme další takový psychopatický kousek. Takže chargeujeme dopředu a uvidíme, kam nás to hodí. Jestli nás to hodí dobře, tak budu schopný udělat neuvěřitelné množství poškození. Je zrovna sniper, to je dobrý, ale on je moc nade mnou trošku. Ale tady tenhle pán, pojď sem, kam ty míříš, Quo Vadis? Pojď zpět. Tak, hezky šetříme energii, asi nám do štítu, protože teďka do mě někdo solí. A nade mnou je tady ten sniper. Tady na mě letí asi k miliarda raket, dáme si štíty. Tak, ten nám teda ochránil. A já mu tam skočím tomu cápkovi, který je na mě moc trošku daleko. Ale, když tam teďka skočíme a skočíme dobře, on se zneviditelnil. On se zneviditelnil, zprosták. Ne, takhle mě občůra, tady je. Vidím ho, raketky, broadside cannon a sbohem. No ale já jsem taky v čuru, nevadí. Umřel jsem z grácí. To je tak, no já jsem měl krev oči, já jsem zapomněl, že mám bránit komandra, do prčic, ale dal jsem si tak 30 kilů. Slušný, opět se poplácám sám. Hele, to je nějaký pan Preclík, co to je? Zdravím do videa, napiš komentář, pane Preclíku. Tak to byla poslední střela, s kterou jsem vystřelil. Dobře, tak tohle byla poslední střela, kterou jsem vystřelil.
Tak, ukradneme si je traktorem. Tady jsou dvě, počkej, to nevadí, tenhle blízko, tohle bychom mohli zprasit hodně rychle. Já jsem zase nedíval, ale nevadí, jen půjde, ten půjde, on si dal štít, já taky můžu. Ale je dole. Jako výměna to asi nebyla úplně optimální, ale já jsem si nevšiml, že tam jsou dva. No dobře, tak jsem si to všiml, ale chtěl jsem ničit, no co, suďte mě. Oh shit, jak jsem se sem dostal. To je blbý, ok, skáčeme velmi rychle pryč, já je úplně jedno, kde skočím, hlavně někam skočím. Rychle štíty a zdravíte. Tak, miliarda raket, ano, vím. Dobrý, a ten mi tady skočil přímo, dobrý, ten je taky zraněný, spousta raket po mně pořád solí, to je v pohodě. Jsem moc daleko. Je dole, vítězství, poslední kill hry. Tohle, tak tady jsem se trošku zapotil. Tohle mě bavilo, tohle kolo, ale úplně mega. Jako hádám, že asi nebudu nejlepší, jo? Taky, že nejsem ani zdaleka, ale možná dostanu nějakou pochvalu za to, že jsem... Jakože největší damage, nebo nejlepší správa energie, nebo... Nejlepší damage. A pak jsem prý strašně dobrý. No krása, ještě jednu. Ačko, pánové, je moje. Já myslím, že tě nevidím, nebo co v té neviditelnosti. Torpeda budou trošku bolet. Au, ale já ho pořád vidím, tohle jsem ráka, tady je. A dost, co jsem komu udělal, že dostalo takovou dardu. Pojď ke mně s tím traktorem, jojo, 2 kilometry, to už začíná být nemilé. Tady máš raketky a tady máš zbytek lásky. Kam se teleportuješ? Když tady někdo úplně mega solí, kdo je to tady? Nevadí, já to stínu, koukejte na to, jak to krásně stínu. Oni mi zrušili můj warp! Ok, tak tohle bylo strašně cool. Já jsem vlastně strašně šťastný, že jsem tohle mohl být svědkem, protože tohle bylo hrozně dobrý. Tak, letíme do bitvy, protože tam to už potřebujeme. Vole, no tak to jsi neměl dělat. Toho budeš litovat. A už to litoval, ani jsem se o to neopřel. Tady ještě někdo? Thruster jam, zase se mi vyply moje motory. Tady máme, tak tady máš tohleto, já si apnu štíty. Když to chceš hrát takhle tuhle hru, tak klidně můžeme. A já se warpuju pryč, proč mi to bolí, co to teď děláš? S bojem. Sayonara, proč to zase neskočilo? Bože, oni mi to furt ruší. Dobrý, mám zapnuté štíty, je to v pohodě. Cajku, jdeme zabrat to Ačko, nebudeme hlídat to Ačko. Pěkný, tak tohle vypadá jako dobrý tým. Zdá se, že tohle bude pěkná výhra. Hej, tak tenhle týpek se o to vysloveně říká. A tvrďte mi, že ne. Tenhle týpek se o to vysloveně říká a já tam skáču, já vyslyším jeho volání a letím ho pozdravit. Dobrý den, panáčku, jak se daří? Doufám, že dobře, protože tohle tě asi nepotěší, co mám tady pro tebe. Skvělý, tak tohle bylo hodně dobrý. A teďka se musíme rychle dostat zase pryč, protože hádám, že jsem tady úplně nepotěšil řadu. Pojď sem, pane letadýlko. Pan letadýlko se teleportoval. Pan letadýlko se možná teleportoval, ale zničil jsem ho. Jede, tady ti medici ze mě musí úplně šílet, úplně proč tam furt lezeš? Chudák, no, ale jako zatím vyhráváme drastickým způsobem, což si připisuju svému taktickému přístupu, kterému se říká obecně v literatuře krev v očích syndrom, takže není vlastně zač. Já jdu na věc. A vy si říkáte, ne, nesteráku, neskákej, tam to nemůže být dobrý nápad, ticho! Tomu nerozumíte. Dějte se, šušmarja, tak toho bude bolet, no to je mazák, ten sterák. Proč mazák? Proč ho mažu tohle týpka úplně? Jdem si ty flak kanony, to budou víc. Tak a je pryč, štíty. Tady ještě nějaký socán. Neviditelný. A za mnou, Víte, to možná asi nedopadne úplně dobře, teď jak na něm přemýšlím. Ale, historie se ptá jak. Ale jestli. A já jsem jedno velké jestli. Zabrali Ačko, zabrali Bčko, jo. Ale to nevadí, protože jste jak tam zeskáče. Ne, tentokrát to je vypočítané, vy si myslíte, ale tam mám podporu kamarádů, to bude dobrý, koukejte na to. On zmizel, on je neviditelný. A já tě vidím, ty, rošťáku jeden.
Tak, tady máš miliardu raket. A já se jenom takhle natočím, abych tě mohl trefit svými kanóny. Si myslím, že jsem ale moc daleko. Zapni ty štíty, já nemám energii, aby to z někdo vycucal. No já jsem prostě šikovnej. Jak se asi umíte všimnout? Jak jste si možná všimli, tady tato loď není úplně můj styl, můj šálek čaje. Je zajímavá, určitě se hraje úplně zajímavě, nicméně ty rychlejší lodě jsou lepší, anebo ty lodě, které střílí na velkou vzdálenost. A to si vyzkoušíme v zítřejším videu, protože tohle samozřejmě kolo vyhrajeme, teda doufám, kruci práce. To mě nakrklo, kdyby jsme to nedali. Já už to tak trošku považuji, že to je naše. Tyjo, my to ještě projedem! No to si děláš srandu, ne? Oni to vyhráli! A je to moje vina, protože jsem se zabíjel jak idiot. No, tak to je strašný. Dám se opasovat, tohle je Dreadnought, příště se podíváme na snipery. A to bych to pojal jakožto finále, protože si myslím, že tady bychom ukázali teda všecko. Každou jednotlivou, no jednotlivou klasu, jednotlivý typ lodí dost podrobně, takže jsem... Takže doufám, že budete totálně nadšení. Dám se vám moc dovědět naprosto krásně a doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.